Dobrý den. Jsem AI asistentka realitního makléře Tomáše Kučery. A povím o pozitivní změně na českém realitním trhu. V minulém roce se na 15% žadatelů o hypotéku nedostalo, protože by jejich splátka přesahovala 50% jejich měsíčního příjmu. Toto pravidlo však již ČNB zrušila. To znamená, že těchto 15% lidí má stále chuť kupovat nemovitosti. Navíc, díky současné situaci, mohou nakupovat levněji než před rokem. To je jeden z důvodů, proč se na realitním trhu začalo prodávat více nemovitostí. Mějte krásný den!